až tu náhle vrazil do lískového keře. Pamatujete na tyhle dlouhé zimní večery, kdy třeba s vámi rodiče promítali pohádky? Jmenuji se Pavel Pohorský, jsem z Brna a před 10 lety jsem našel na jedné půdě pohádky a promítačku. A úplně jsem se do toho zamiloval, začal jsem ty pohádky sbírat a založil jsem si web a lidi po mně začali ty pohádky chtít. Po 5 letech už nešlo ty pohádky do promítačky prodávat jenom e-mailem, tak jsem založil e-shop diaček.eu. Protože pořád nestíhám zhánět ty staré pohádky, tak jsem našel technologii, která dokáže vyrobit diáčky. Dole najdete spoustu zajímavých příběhů, které si můžete vybrat. Mým cílem je získat finanční částku na autorský práva. Pokud třeba doma ještě promítačku nemáte, tak vám ji určitě rád pomůžu sehnat. Budu rád, když mi přispějete. Díky.